Já vás vítám u Popelky. A tohle už je dům, ve kterém se bude všechno odehrávat. Tady vlastně bydlí s Toníkem, Macechou a dvěma nevlastními sestrami. A my si v první řadě řekneme pravidla. Takže za prvé, musí vařit každé jídlo a všechno vyčistit. Takže veškeré jídlo, které se tady bude vařit, jíst, tak musí dělat ona. A cokoliv bude potřeba vyčistit nebo uklidit nádobí, vyprat, starat se o zvířata, to všechno je práce naší Popelky a nikdo jiný to dělat nesmí. Za druhé, musí mít vlastnosti gurmánka a pořádná. Za třetí, nesmí se vdát, dokud matka nebo nevlastní matka nezemře. A dokonce máme v závorce dané, že to nesmíme obejít. No, k tomuhle pravidlu se ještě vrátím. A za čtvrté, měla by mít maximálně 3 děti. To třetí pravidlo, že se nesmí vdát, dokud matka nebo nevlastní matka nezemře, to se mi zdá absolutně nesmyslný. Budeme ho muset teda nejspíš dodržet, ale nevidím v tom žádnou návaznost na pohádku, nevidím v tom žádný smysl, ani cokoliv logického. Když si vezmeme, že vlastně Sněhurka má 7 dětí a během těhotenství nám prostě simíci nestárnou, tak ta bude mít extra dlouhý život a rozhodně jí smrt nepřeju a nehodlám prostě na ně ani čekat. Co se týká nevlastní matky, tak jsem koukala a ona nám teprve za chviličku zesárne v dospělou na to, že v důchodkyni, jo. Takže já si neumím představit, že prostě dojdeme do bodu, kdy teda jako pohádka bude vlastně na konci, bude po všech 3 plesích, Popelka najde svého prince, bude se mít vdávat a prostě princi před svatbou řekne, ty víš co, já potřebuji počkat, až mi zemře macecha, tak počkáme tak 10 let, dáme si pauzu. No, já nevím, napište mi k tomu, co si o tom myslíte, proč to tam autorka téhle výzvy dala. Musím se přiznat, že jsem teda hledala původní Popelku, napsali ji bratři Grimmové a nejblíž k ní je, tak si myslím, že je asi naše Popelka teda, abych řekla pravdu. Popelka od Disneyho se tomu už moc nepodobá, ale to je jedno, ani původní pohádce od bratří Grimmů není nic, co by jako tohleto zdůvodňovalo. Možná autorka měla na mysli to, že když se Popelka totiž vdala v původní pohádce, tak ptáčci, kteří se vším pomáhali, kteří pomáhali třídit vlastně čočku, popel a hrách, tak jak jejím sestrám, tak dokonce teda i matce vyklovali oči. Je to teda jako kruťárna, ale je to tak a možná proto je to tam dané. No, když tak mi napište, co si o tom myslíte. Já už tenhle dlouhatánský úvod ukončím a jdeme na naší pohádku. A Popelky život byl na začátku opravdu krásný. Měsíční se si na nic vůbec nemohla stěžovat. Chodila s Toníkem rybařit do přírody. Opravdu si to užívali. Taky ten jejich vztah zesílil. Měla radost každý maličkosti, vidíte, že i z rybičky. Toník měl zase radost z ní, protože konečně měl u sebe dcerku. Mohl se jí věnovat a to naplno. Opravdu se ty dva měli ve výsledku moc rádi. No a protože Toník jí chtěl taky udělat radost, rozhodl se, že jí dá dárek. A to opravdu velký dárek a naše Popelka byla úplně nadšená. Dostala pejska Bruna. A nikdy netušila, že by mohla mít takový štěstí, že dostane tak úžasného kamaráda. Moc si s ním rozuměla, zbožňovala ho a bylo vidět, že Bruno zbožňuje jí. A prostě všechno vypadalo opravdu růžově, těšila se, až ji uvedou do společnosti. Užívala si prostě ten život v lesích, který jí Toník ukázal, milovala přírodu a celkově byla neskutečně šťastná. Jenomže to se tak úplně nelíbilo naší Maceše. Kvůli měsíčnici se hádali čím dál tím častěji,
Toník z toho byl opravdu nešťastný a nechápal, co jí vadí, jenomže jí prostě vadilo to, jak je měsíčnice šťastná. To úplně stačilo. Rozčilovalo jí všechno, i to, že dostala pejska, i to, že jí bere prostě do těch lesů, i když ani její dcery by to nebavilo, ale prostě jim nechtěla dopřát to, jak jsou spolu spokojení. A on tomu vůbec nerozuměl, nechápal, v čem je problém. No, bohužel, prostě naše macecha. A toho stresu měl Toník čím dál tím víc, protože jeho dvě nevlastní dcery byly opravdu strašně šikovný, takže se jim povedlo podpálit i košík, který si brali na piknik. Prostě ty dvě, jako kdyby mu to dělali naschvál. No, oheň sice tenkrát uhasil, ale bohužel toho stresu bylo ve výsledku už strašně moc. A tak se stalo neštěstí a Toník dostal infarkt. Prostě se rozčílil až moc. Měsíčnice v tu chvíli byla strašně moc smutná, opravdu strašně moc, a to ještě netušila, jak moc se její život díky tomuhle změní. Doufala, že všechno zůstane při starým, věděla, že asi jednoduchý to nebude, ale netušila, jak moc to bude špatný. V tu chvíli se totiž její život změnil absolutně od základu. Vzali jí hezký oblečení a dali jen takový potrhaný, co se tam někde válelo. Taky musela samozřejmě těžce pracovat. No, já myslím, že náš příběh právě začíná. A tady nám už vlastně začíná naše hraní. Tak, no měsíčnice, já vím, že to teď nebudeš mít jednoduchý. Tak se trošičku pojď poňuňat s Brunem. No a myslím, že by si měla připravit něco k jídlu, než ty staně vstanou a budou mít hlad. Takže co bysme tak udělali? Zeleninový knedlíky pojď, udělej hodně radši pro jistotu. Jako aspoň, že toho Bruna má, jo? Aspoň, že ten Bruno jí zůstal. Jinak teda, aby náhodou nekula asi nějaký pikla nebo tak. Tak v tomhletom ohništi se občas schovává ten kocour od macechy, Lucifer. Zřejmě, aby jí potom mohli jako prášit, co naše měsíčnice vymýšlí. Ale ta teda rozhodně momentálně vůbec nemá náladu něco vymýšlet, viď Beruško. Tak a my teda uvaříme a potom se postaráme asi o zvířátka, o kravičku a tak. Dneska je výhoda, že máme sobotu, jo. Máme sobotu, takže nemusíme vlastně myslet na to, že musí mít všechno hotové, než půjde do školy. Protože to je další věc, jo. Naprosto šílená. Ona vlastně může do školy odejít, až bude mít veškerou práci hotovou. Takže chudák bude vstávat opravdu za úsvitu. Jinak ani jsme si pořádně neukázali tenhle domeček, což bychom možná měli napravit zatímco teda naše měsíčnice vaří. Co se ti nezdá? Nemůžeš k troubě? Já si myslím, že můžeš. Dodělej to, prosím tě. Pojď. Co přesně se ti nelíbí? No, vidíš, že to jde. Chápu, že se ti nechce, ale smír se s tím. Prostě život není peříčko a ty ho rozhodně nebudeš mít jednoduchý. Takže, tady takhle vlezem. Já jsem vám tenhle dům ale možná už ukazovala, když jsme sem stěhovali Toníka, nejsem si jistá, je to možný? Jo, já myslím, že jo, takže prohlídku vlastně vůbec nemusíme řešit. Tak, máme hotovo. Najez se, prosím tě, najez se, protože když to neuděláš teďka, tak už se k tomu určitě nedostaneš a i kdyby si na to měla čas, tak oni ti to zřejmě nedovolí a budou na tebe hnusný, víš jak. No, máme vzhůru tyhle ty dvě. Drizelu, která má samozřejmě hlad, takže pojď se najíst. A Anastázii. Já jsem se chtěla podívat, jak jsou na tom s vlastnostma, co jim teda hra dala. Takže ta je tvořivá a samotářka a já mám pocit, že ona časem bude hodná, že? No a tady máme Drizelu a ta je zákeřná a geek, tak to teda hra odhadla úplně bezvadně. Ty ještě spíš, ale máš hlad, pojď se prosím tě najíst taky. No a my jdeme teda se Sněhurkou pokračovat. Jo, rovnou si to nádobí umyla, aby tady nezůstávalo, aby neměli důvod na tebe křičet, veď. A víš co, pojď, radši se rovnou zdejchneme sem a postaráme se o zvířátka, že ty práce teda není málo. Takže vyčistit přístřešek, doplň tam prosím tě krmení. Jej, my tady máme i včeličky, no ty budeš ječně popíchaná, už to úplně vidím. Pojď, zlatíčko, pojď.
No, vidím, že to vzala z gruntu. Nádherně nám to tady lítá. Bezvadný. Holka šikovná naše. Tak, ty potřebuješ zábavu. Co by tě tak bavilo? Víš ty co, já si myslím, že někdo z takové společnosti a tak, jak se jakože tváříte, že do společnosti patříte, by měl umět hrát na klavír. Dobře, to neprojde, tak se pojď učit hrát na klavír ty. No a co by tě mohlo bavit? Tak prosím tě, si třeba přečteš nějakou knihu? Tak, přečíst si něco. To je přesně to, co my potřebujeme. Klidně si s tou knihou někde tady sedni potom, zavegeď se, udělej si pohodličko, hlavně se nám nepředři. Tak, jak to tady vypadá? No, už to vypadá líp, vidíš to. Prosím tě, potom bude potřeba, abys tohleto ale vyhodila. Proč to nemůžeš vyhodit? Ať my máme koš. No tak si to dej do inventáře, vyhodíme to potom teda. Já ti trošičku pošoupnu berušku, jak je smutná, ježíš, neboj se, bude líp, uvidíš. Tak, tohle pojď uklidit a zkus přivolat kravičku, protože já si myslím, že bude potřeba jí umýt, podojit a takový věci, pojď. Pojď na to. Máme 8 ráno, jsi teda hodně unavená, no jasně, že jo. Tak, my se teda postaráme o kravičku. Určitě ji potom i nějak pojmenujeme. No, to by mohla být taky naše kamarádka, co? Vždycky, když by si ji čistila a dojila a krmila, tak by si mohla vyprávět o těch svých starostech, který máš. Takže pak ji ještě prosím tě nakrmíš. Podojíme ji, ať máme mlíčko. A potom ji i něco hezkého řekneme. Jo, seznámit se s kraví moudrostí, to by mohlo být ono. Jo. Ona je tak krásná, ne? Ty kravičky udělaly opravdu nádherný. A je unavená už teď, no tak to jsem teda zvědavá, jak tohle zvládneš. Jestli už teď nemůžeš. Naše macecha je z toho taky taková, trošičku jako všelijaká. A máme zaplatit složenky, takže prosím tě, to by si asi udělat měla. Nechci ti do toho nějak mluvit. Jo, takhle. Až takhle, jo? Ty jsi zapomněla zaplatit až tak, že nás odpojili. Tak, to je skvělý. Tak se prosím tě proběhni sem a konečně zaplať ty účty. Buď tak laskavá, dobře? No a potom by ses mohla poměnit tady s kocourkem, protože to je asi jediná bytost na světě, kterou máš opravdu ráda. Juj, a my ho musíme vzít na veterinární kliniku. No tě bůh teda. No tak toho vezmem, no. Jak seš na tom, prosím tě, měsíčnice? Máš všechno hotové, co se týká kravičky. Ještě ji pro jistotu nakrm, poňuněj tady teda Bruna, protože my musíme na chviličku pryč. A to nemám radost, protože nevím, jak pak budeme s naší popelkou stíhat. Ujuj teda. Ale my si určitě nakoupíme nějaký ty pamlsky potom, aby jsme takhle na tu veterinu nemuseli jezdit. Ujuj. Jo, ještě, že ho máš, viď. Ale už je 10 dopoledne, jo. A ty bys měla začít vařit. No, jenomže my pojedeme na tu veterinu. Ach jo. Ha, tak aspoň by si něco mohla začít a co bysme jim tak udělali, aby byli spokojení. Melounový salát určitě ne. Rybí kapsu, když jste chytali s taťkou ty ryby, jo, pojď na to, prosím tě, pojď. Ale to asi ani nestihneme, co? No, my to možná uděláme tak, že počkáme. Ještě ho trošičku takhle křičet určitě ne. Trošičku ho ještě poňuněj a on prostě bude muset chvíli linku počkat, než popelka uvaří. Trošičku ho teda utěž, řekni mu, že za chvilku vyrazíme. No, Beruško, já vím. No, a ona tě ještě takhle seřve, že jsi jakože u toho, víš ty co, pomalá prostě a že nestíhá kvůli tobě tu veterinu a že by si směla hnout a že začínáš prostě vařit pozdě. Ach jo, nemáš to holka jednoduchý. No, a potom ti prosím tě ještě teda utěšit tady mazlička, pojď. No, ach jo teda. Siminka měsíčnice si prostě nemůže pomoci a cítí se frustrovaně kvůli tomu, jak neoblomně se Siminka Lady drží té své pravdy. V dokonalém světě by to už dávno nechali koňovi, protože ten má větší hlavu a řešili něco jiného. Znamená to snad, že Siminka měsíčnice nemá v oblibě hádky? Ano, nemá je v oblibě a... tak to je úplně přesný.
Já vím, je mi to úplně jasný. Prostě se budeš snažit mít vždycky všechno hotový, radši s předstihem, jen aby byl klid, Beruško. Ne, ne, to bych nedělala, to bych nedělala, to bych nedělala, to bych nedělala. Juj, tak teď teda jako... Nevím, nevím, ale myslím si, že tohle bude mít do hru. To jsi možná neměla dělat, zlato moje. Ježiš, nepodpal to tady, nepodpal to tady. A nespal to jídlo, ježišmarja, to pak. Ne, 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 uhase, prosím tě, ježišmarja, počkej. Nekeke, že tě nakonec uhasí matka, no já si představě, že by to musela vařit, ona se do toho radši pustila, že tě zachrání. Já si to musím vyfotit. Ale nekouká na ní s láskou, jo, vidíte to. Jako ta je na ní naštvaná, tyjo. Ta si úplně říká, a teď kvůli tobě budu muset kupovat novej sporák, no počkej, já ti to osladím. Úplně jí to z toho obličeje čtu. Dobře. No, Popelko, nezačali jsme dobře, tyjo, fakt jsme nezačali dobře. No, takže prosím tě, ne, zavolat hasiče je už asi pozdě. Víš co, pojď jedeme na tu veterinu. Pojď jedeme na veterinu, pak to tady opravíme a budeme to řešit. A Popelko, tyjo, možná sedí někam do koutka zdřímnout, protože myslím, že to bude perný, až se jako ona z té veteriny vrátí. Juj, teda. Přihlásit na kastraci, ne. K léčbě, pojď. Zatím jenom k léčbě, na kastraci zatím ne. Ale to bychom potom asi měli taky. Ne, chudáček, ten je na tom ještě hůř, jak náš Lucifer. Zdravý pamlsek, to je přesně to, co potřebujeme. A prosím tě, koupíme si jich aspoň 10. Ať sem nemusíme vždycky jezdit. No. Jo, je tady bordel, já vím. A potřebuješ na záchod, tak počkej. Záchody tady naštěstí mají, tak si tam odskoč. Tak vám nevím, sedí nám na tom záchodě už poměrně dlouho a prostě nic. Ty ses mi asi trošku sekla, viď? Konečně jde na řadu Lucifer, jako čekali jsme nehorázně dlouho. Prosím tě, pojď si tady zatím sednout. A já teda vždycky dávám tu nákladnou léčbu, jo, aby ti mazlíčci se měli dobře a tak. Ale tohle je tak zákeřný kocourek, že mu možná nechám s radostí dát límec. Jo, jasně, základní léčbu. Já ti dám, ty jo. Já ti dám, ty zlobidlo jedlo. Uži si to s límečkem. No ne, už mi je holí to, to jsem možná neměla dělat. Sundat ochranný límec, za jak dlouho? Jo, ještě je na to prostě brzy. Omlouvám se za hluk. Bárte, co to vyvádíš? Ty seš taky ťuňťa, veď. Jsme doma, Popelka potřebuje na záchod. Tak si prosím tě dojdi, doufám, že ti nevynadají, že jdeš tady na ten honosnej. Pak tady prosím tě rychle vynes bedínku. No a musíme teda uklidit ten svinčík tady. Tady to všechno potom teda vyhoď. No a naše macecha teda to tady bude muset nahradit. Tyjo, skoro 3000. No, ty kráso, tak to už se nedivím, že se zlobila. To bych taky neměla radost. Pojď to tady umít. No a já si myslím, že než to uděláš, tak bude večer. Jenomže ty se potom budeš muset ještě postarat tady o další, že? Postřik proti škucům, tyjo. V jakém jsou stavu teď ty včely? Rozuřený. To není dobrý. To fakt není dobrý. Pak se musíš tady postarat, prosím tě, ještě o zahrádku. No a o ty včely nakonec budeš muset taky. Jo, takhle ty si pochvaluješ, že uklizeno, jo, no to si ze mě děláš srandu. No podlahu sice čistou máš, ale jinak je tam teda pěkný bordel, nechci nic říkat, jo. Tak, super, umyto, šikulka. No, vidíš, jak ti to jde, pozalejváš zahrádku. Budeš mít za chvíli hotovo, je sice už večer, ale víš co. A musíme si toho co nejvíc připravit, aby jsme zítra měli tý práce míň. Pojď prosím tě ještě sem takhle zalít, protože to všechno se nám potom bude hodit, z toho budeš vařit. Já vím, je tý práce hodně, viď. Jak se jí nechce, ne, já jí to tam dám a ono se jí nechce. Oni se mi vůbec nějak sekají, tyjo. A i ta macecha se mě docela sekala. Co? No, vidím to tvoje nadšení úplně.
No, skvělý. A do toho ji ještě teda přišla Drizela vynadat. Tak to je úplně bezvadný, dobře. Chceš vypadat tak šťastně jako já, no máš tu možnost, pošli mi jeden jediný simoleon. Neodkládej to, od štěstí tě dělí jediný simoleon. No ne, my nemáme ani ten jeden, jako no. Jo, jasně, tak ta je na ní teda milá, dobře, a tak nic jiného jsme ani nečekali, že jo. To je naprosto přesný, no na školní ples určitě nepůjdeme, protože tam nás nikdo nepustí, že jo. Hezky pokračuj v práci, nedá se svítit. Chudák má teda hlad, takže se nají a jestli bude mít hotovo, tak se bude vyspat. A neří, pojď, tady ještě za Brunem takhle. To je takovej tvůj jedinej kamarád v tuhle chvíli tady. A já se podívám, jak jsou na tom ostatní. Dobře, takže ty se pojď prosím tě najíst. Navařeno je. Pojď si vzít zbytky, pak se teda asi vykoupeš. Možná krátká procházka. Takovej trošičku únik z tohohle světa, veď. Já si myslím, že jo. Já si myslím, že by to šlo. Tak, ty něco potřebuješ, nepotřebuješ tuhle chvíli, tak možná by ses mohla věnovat Luciferovi. Jak říkám, je to asi jediný živej tvor, který ho má ona ráda, že jo. A co teda můžeš? Rozmazlovat na gauči ho můžeš. Tak teda pojď. My půjdeme na procházku a potom se podíváme, co nám teda chybí ještě dodělat. Jinak oni by měli velmi často pořádat večírky, na co jsem byla teda upozorněná. Takže já jsem si říkala, že když máme zítra neděli, takže by si Popelka měla stihnout veškerou svoji práci a do toho teda asi navařit a popřipravovat něco na nějaký úžasný večírek. Ale to už nejspíš v dalším díle. Dobře, nic neříkám, nic jsme neviděli, já se tady s vámi rozloučím, mějte se krásně, doufám, že se vám první díl líbil, uvidíme, jak to bude probíhat na těch plesech, který teda oni budou pořádat, no a taky uvidíme, jak to půjde Popelce, když vlastně bude muset veškerou práci stihnout před tím, než půjde do školy, tak jo. Mějte se krásně a ahoj!